Jednomu tématu, o kterém na tom tiskovém briefingu taky byla řeč, a tím je Brexit, takzvaná rozvodová smlouva mezi Velkou Británií a Evropskou unii, totiž vyvolala zemětřesení na britské politické scéně. Po zveřejnění návrhu smlouvy jen během včerejška rezignovali dva ministři a také další dva vysoce postavení úředníci a další odchody prý nelze vyloučit, stejně tak jako pád celé vlády premiérky Mayové. Nicméně Evropská unie mezitím na příští neděli svolala mimořádný samit právě k Brexitu. A další komentář k tématu přidá pro děkan Fakulty regionálního rozvoje a mezinárodních studií Mendelovy univerzity v Brně Ondřej Mocek. Dobré ráno, vítejte. Dobré ráno. Tak možná hned na úvod k tomu, co zaznělo přímo ve studiu. Premiérka Mejová nejdřív oznámila, že má podporu své vlády pro tu vyjednanou dohodu. Včera rezignovali dva ministři. Jak si to vykládat? Jakou podporu tedy premiérka má? Tak i sama Teríza Mejová říkala, že to jednání kabinetu bylo poměrně složité. Ono to už naznačovalo, že to středeční jednání bude složité, i ty bilaterální schůzky v úterý, že si s každým chtěla promluvit o samotě a nějakým způsobem už předjednat tu, ty pozice jednotlivých ministrů před jednáním toho samotného kabinetu. No a samozřejmě kabinet rozhoduje jako celek, to znamená, že vlastně většina musela být pro, ale to neznamená, že byli všichni a vlastně ty rezignace ukazují, že už ve středu všichni nebyli pro a že ten výsledek kabinetu jako celku byl sice pro smlouvu, nicméně, že tam jsou nějaké jako oponentní názory, které jsou velmi významné a ti lidi se nemohli smířit s tím, že tedy ta smlouva vypadá tak, jak vypadá. Podle vás dají se teď očekávat další rezignace ze strany některých ministrů vlády, který zimajové? No tak hovořilo se o tom, že by mohlo rezignovat až 11 ministrů, což si myslím, že asi k tomu nedojde. Nicméně to číslo rozhodně může být ještě větší protože samozřejmě jde i o nějakou politiku uvnitř konzervativní strany a samozřejmě zachování nějakých pozic, protože vývoj v konzervativní straně bude určitě nějakým způsobem dynamický. To znamená, že i ty rezignace samozřejmě souvisí s tím, aby v nějakém příštím období konzervativní strany ti lidi mohli říkat, ale my jsme byli proti a teď chceme obsadit nějaké lepší pozice. Mluví se také o možnosti hlasování o vyslovení nedůvěry vládě premiérky Na Nakolik je to reálné a pokud by k takovému hlasování došlo, jak velkou šanci na úspěch podle vašeho názoru má? No, to je docela složitá otázka v tom smyslu, že je otázka, komu by to jako pomohlo. Samozřejmě, konzervativní strana Navenek a do Británie by samozřejmě ukázala, že odmítá tu vyjednanou smlouvu, že vlastně je daleko radikálnější vůči EU, než to, jak to teď představuje Tyriza Mejová jako premiérka za konzervativní stranu. Na druhou stranu pád vlády v době, kdy je potřeba prosadit tu smlouvu, prosadit ji v parlamentu, vyjednat ještě detaily s Evropskou unii, by vlastně jako Británie jako takové moc, moc neprospělo. Takže na jednu stranu je Pád vlády problematický z hlediska postavení Velké Británie, její diplomatické schopnosti. Na druhou stranu samozřejmě konzervativní strana tím, jak je roštěpená, k tomu nějakým způsobem směřuje. Jestli je to otázka hodin nebo dnů, je velmi těžké říct, protože nevím, nakolik jsou si jako konzervativci vědomi toho ohrožení svého diplomatického postavení a jestli risknou vnitropolitickou vnitro situaci vůči vlastně té, té schopnosti diplomacie a něco prosadit. Hlavním terčem kritiky toho nového návrhu, té tzv. rozvodové smlouvy, je opět situace mezi Severním Irskem a Irskem, takzvaná severo pojistka. Jak konkrétně řeší tedy ten návrh této smlouvy, tuto problematiku a proč se to nelíbí? No problém je v tom, že nebo celá ta otázka, tak jak už se v podstatě dva roky o ní jedná, je vlastně severo hranice vůči Irské republice, tak aby tam nevznikla tvrdá hranice. Proto vlastně vzniká i to jakési přechodné období, kdy Velká Británie bude v celní unii. To znamená, že na, mezi Severním, Irskem a Irskem nebude vlastně ta tvrdá hranice, a určí se nějaké období a nějaký režim, jakým způsobem se to do budoucna vyřeší. Nicméně, v případě, že se to vyřeší nějakým způsobem nestandardně, to znamená, že Severní Irsko bude mít jiný režim než Velká Británie tak vlastně to znamená jistou jako ústavní necelistost Velké Británie. Znamená to, že Severní Irsko bude mít nějakou jinou autonomii než zbylé ostrovy nebo zbylá část ostrova, což samozřejmě znamená to, že může, můžou Skotové chtít nějaké svoje vlastní postavení a vlastně, když se na to díváme jako dlouhodobě, tak to může naopak vystoupení z Velké Británie, z Evropské unie, může znamenat nějaký jako rozpad samotného spojeného království, protože v v okamžiku, kdy každý z těch jednotlivých celků bude mít své vlastní postavení a svůj vlastní režim, tak to může být ohrožení té celistosti. A toho se vlastně spousta uh, lidí dneska v Londýně bojí a, a nechce ohrozit jakoby tu ústavní celistvost Velké Británie a proto je snaha vymyslet nějaký režim, který bude zahrnovat jak Severní Irsko, tak ale zároveň celý zbytek Spojeného království a zároveň bude jakýmsi způsobem schopen regulovat tu, tu tvrdou hranici mezi Severním Irskem a Irskem. A na to právě míří moje závěrečná otázka, prosím stručně. Je vůbec možné z principu dosáhnout nějakého řešení, tak aby hranice zůstala prostupná, aby Severní Irsko nemělo svůj zvláštní režim za situace, kdy Británie nebude v celní unii? No, technicky to vymyslet jako d je otázka, jestli to, jestli to je politicky prosaditelné a jestli uh, bude vůle, zejména tedy v britském parlamentu, jako najít to řešení, protože vždycky to musí, bude muset být nějaký způsob, jak v té celní unii alespoň trochu vlastně zůstat. Dodává Ondřej Mocek z Mendlovy univerzity v Brně. Děkujeme vám a přejeme hezký den. Nashledanou. Díky moc za pozvání. Nashledanou.